Kdy to budu natáčet? Hej, tady je strašný hluk. Jakože, ale kámo, tady to prostě, tady slyším úplně hluk. Já kdyby někdo volal o pomoc, úplně nějaký divný zvuk. Tyhle se hejbe. Fuj. Fuj ten zvuk. Jdu k tomu. Já se nebojím. Já se nebojím. Já se nebojím. Já tam jdu. Vám říkám, tam chci. Vyloženě tam chci. Teď to vidíme ještě víc blízka. Jdu tam. He. Ještě to je možný. Ještě můžu. Jo. Já se tam dostanu. Pojďte sem, moje děťátka. Miminka moja.